Mí milí zahradniční přátelé, jak vidíte, dneska je ze mě střihoruký Edvard. Po roce jsou tu opět Velikonoce a ty loňské Velikonoce byly úžasné tím, že byly snad nejteplejší v celé historické éře měření. Dnes takové vedro není, ale je ideální čas na to, abychom našim krásným rostlinám udělali frizuru. Já jsem Milan Havlis a vítám vás na naší zahradě. Nejprve několik málo slov k tomu, proč vůbec na zahradě stříháme. Jeden moudrý zahradník kdysi řekl, že nůžky nahrazují špatného zahradníka. No, u některých rostlin to určitě je pravda, ale u jiných, zejména těch, které nejsou přirozené, které jsou křížené nebo vyšlechtěné člověkem, je důležité provést takový řez, který tu rostlinu každoročně zmladí. Je to například typ motýlího keře, komule Davidova, která každý rok udělá dlouhou větev, ta větev úplně nevyzraje. A kdybyste ji nechali růst a narašit z těch konců větví, bude slabá, nehezká a bude to vypadat jako roští. Takže každé jaro po mrazech, než se začnou nalévat pupeny, ji zmladíme takzvaným zpětným řezem. Vezmeme z těch loňských větví až 90% a ostříháme je. Další rostlinou, která se na jaře musí ostříhat, je hortenzie latnatá, latinsky Hydrangea paniculata. Díky tomu latinskému názvu dostala docela roztomilé jméno od jedné naší zákaznice paniculata. Takže tuhle paniculatou ostříhejte opět zpětným řezem, ať má jenom silnou kostru větví. Žádné tenoučké tam nechceme vidět. Díky tomu, že ji takhle ostříháte, nejenom, že bude mít pevné a silné větve, ale zároveň vám udělá v sezóně velké květy. Opět, když to neuděláte, poroste z těch konců, výhonů sice bude hodně, květů bude taky hodně, ale budou malé a ten keř nebude stát za moc. A tenhle Osmanthus fortuneus, který roste těsně vedle, je dost bujný. A protože chci, aby se tady všechny rostliny měly dobře, aby se tu porovnaly, tak ho ostříhám také. A nakonec se sem vejde Osmanthus i paniculata. Další z mých oblíbených keřů, které kvetou v létě, je Vitex, český drmek. Záměrně si tento exemplář pěstuji do vícekmene, kterému se pokouším zapěstovat kloboukovou korunu. Viděl jsem to kdysi na jedné fotce ze Středozemí a vypadalo to úžasně. Je pravda, že u nás tomu Vitexu nějakou dobu trvá, než vám vyroste do výšky člověka, abyste mohli tu kloboukovou korunu vytvořit. Ale potom, když to povede, koukněte na naše fotky na webu, jak ten drmek v kvetoucí fázi vypadá. Fantastický. V takovém případě jenom zastříháme tu kloboukovou korunu a nebudeme u něj aplikovat zpětný řez, jako se to u Vitexu běžně doporučuje. Stromkové trubače jsme se naučili stříhat loni, takže dnešní opáčko odstraníme až 90% větví, aby nám zbyly 2 páry pupenů. Střih, jednoduchý střih a další a vznikne nám krásná a kompaktní korunka. Další typický zástupce dřevin vyžadujících zpětný řez je ořechoplodec nebo ořechokřídlec. Zmladíme téměř nad zemí
anebo ke starým větvím. Takzvaný mrazozdorný olověnec, latinsky ceratostigma, je polodřevnatý keř, který u nás po každé zimě uschne až k zemi a nenecháváme jedinou větvičku. Přestože by se vám mohlo zdát, že dole ta báze je zelená, opravdu podpoříme rašení z kořenů anebo ze spodních patek toho falešného keříku a odstraníme úplně všechno. A uvidíte, jak krásný a dvojnásobně široký a hustý bude v letošní sezónu. Vidíte tu fešandu? To je přesně ta magnolie, zvlčelá magnolie, o které jsme natáčeli loňské velikonoční video. Prohlédněte si krásný, silný jeden kmen a množství poupat, kterými se nám odvděčila za to, že jsme tu sílu vyhnali pouze do koruny a ne do zbytečných větví od země. Miluju třezalky. Třezalek je nepřeberné množství. Existují třezalky trvalkové a existují třezalky keřové, dřevnaté. Tohle to je ta druhá z nich. Jmenuje se gemo a protože opět za rok naroste dlouhá větev a udělá takhle velký keř, je logické, že budeme chtít, aby byla každoročně zmlazená. Opět uděláme hluboký zpětný řez a ostříháme ji až 90% loňských větví. Kromě střihu dřevin, které to každoročně vyžadují, dalo by se říci skoro plánovitě, jsou tady i takové, které budou potřebovat střih kvůli odstranění poškozených větví. Tohle je gardénie. Je to rostlina, která je velice náročná na pěstování, je velice náročná na umístění a potřebuje takové podmínky, aby u nás nezmrzla. Letošní zima byla velice mírná, až dejme tomu do konce ledna, začátku února, kdy najednou přišel silný mráz a protože tato gardénie je vysazená loni na konci léta, ještě neměla dostatečný kořenový systém, aby zvládla celou rostlinu vyživit vodou a nezmrzla. Takže vidíme, že má celý vršek dehydrovaný, spálený od sluníčka, ale ze spodních partií pěkně obráží. Tak se nůžkami k těm spodním partiím dostaneme. Odstříháme všechny špatné, uschlé větve a vidíme, že v tom řezu je zelené pletivo. Takže nám pěkně obrazí a nemusíme si dělat starosti, že by nám rostlina zašla. Podobně jako gardénie patří k těm trochu choulostivějším, i tato úzkolistá mahonie má po letošní zimě spálené vršky. Není problém, když se podíváme, zelená báze tu je, rostlina žije, jenom ty dehydrované a spálené vršky odstraníme a necháme ji znovu narašit. Buď můžeme nechat ten vršek, aby se rozvilo poupě zevnitř, nebo podpoříme boční větvení, které se objeví asi za měsíc. Ale i mezi stále zelenými rostlinami existují keře, které rostou bujně a tam ten řez je důležitější, aby rostlina nevypadala vytáhle, jako třeba táhle hlošina Ebbingeova. A tady už se nebojte. Vzít ji hlouběji. Zbavíme se dlouhých, přerostlých tykadel a tím podpoříme celý keř, aby zhoustnul zevnitř. U téhle hlošiny je úplně jedno, jak si ji zastříháte. Jestli ji zastříháte na výšku člověka, anebo jestli ji uděláte razantní řez půl metru nad zemí. Vždycky obráží bujně a vždycky z ní budete mít krásný a hustý keř.
A když už mluvíme o hološině Ebbingeově, jedna věc, na kterou se nás v současné době hodně ptáte, je, co dělat s těmito zimou popálenými a dehydrovanými listy. Odpověď je jednoduchá, vůbec nic. Hološina roste rychle, ty listy rychle opadají a rychle se obnoví. Tento čas, kdy stříháme opadavé keře na jaře, je zároveň i časem, kdy se můžeme vrhnout do jehličnatých dřevin. A u nich platí jedno základní pravidlo. Pokud chcete, aby ta rostlina dál rostla, tak nestříhejte hlouběji, než kde má jehličí, kde má svoje olistění. Tenhle cipříšek je už asi 30letý. Ji zakreslí, roste pomalu, ale i tak je už na tuhle zahradu a na tuhle uličku příliš mohutný. Potřebuju ho zmladit, potřebuju ho zkrátit. Takže udělám jenom to, že střihnu do posledního patra, kde ještě raší větvičky a jehličí. A tím mám zajištěno, že se znovu zmladí a že dál poroste. Pokud bych střihl do holých větví, ta šance, že zregeneruje, je mizivá. U těch stále zelených rostlin střih nebývá většinou potřeba, ale můžete je udělat, protože na jaře, po zimě, se stále zelené rostliny tvarují. Jak vidíte, tahle cesmína vroubkovaná roste pěkně a jediné, co můžete udělat, pokud chcete, tak ostříhat a vytvarovat konečky, jenom proto, aby ta rostlina byla podle vašeho vzoru, jak vy chcete, ale nevyžaduje to. Chcete poznat pravidlo, podle kterého rozdělit rostliny, které na jaře stříháme a které necháváme? To nejdůležitější pravidlo je termín květu. Jestliže to je keř nebo stromek, který má kvést teď v jarním období, tak už má určitě, stejně jako tenhle šeřík, v koncích větví nasazená poupata a o ty nechceme střihem přijít. U nich potom od květu můžeme maximálně odstraňovat odkvetlé laty, což je někdy koncem června, ale nyní na něj nesaháme. Tato okrasná broskev, podobně jako ostatní peckoviny, meruňky, třešně, broskvoně, se nyní stříhat nemá. U nich se čeká na mízu, aby začala kvést nebo začala tvořit listy a teprve potom střihněte do těch větví, kdekoliv potřebujete. Důvod je ten, že jakmile má v sobě mízu a do té větve střihnete, tak ta míza se tlačí ven a zabrání průchodu nemocí dovnitř do dřeva. A nejhorší nemoc, na kterou tyto peckoviny trpí, je monilióza. A tu, věřte, opravdu na zahradě nechcete. A až ostříháte všechny větvičky vaší poslední paní kulaté, tak si dejte padla, protože zahrada, řekl bych, je radši, když na ní moc nešaháte. Všechny rostliny moc dobře ví, jak mají růst, jak mají vypadat. A ten řez vyžaduje málo která. Tak si užívejte zahrady tak divoké, jako to ona dokáže. Já vím, tohle je jenom můj názor, ale zkuste to. Dřív, než do nich střihnete, necháte několik let růst a teprve poté rozhodněte, jestli potřebujete něco upravit. Pro dnešek nůžkám zdar, mějte se krásně a brzo na viděnou.